tady nejvíc vyhovují Gibson Explorer kytary. Jednak protože jsou lehký, já mám vyřezlý tři plotínky tady vzadu. Takže kvůli té váze je to dobrý a hrajou dobře, no. Gibsony hrajou dobře, o tom se nemusí diskutovat. A tady vidíš vedle mě, když tam, když to švenkneš takhle kousek sem, tak je jasný, na co už léta hrajem, na Marshally. No. To prostě funguje. Teď jsem si koupil, jestli teda tě to zajímá, vedle dolů, když to švenkneš. Tak jsem sehnal, musel jsem ho schánět. To IEM-ko, Austina. A to fakt teda, to se pochlapili, no. Ve firmě, to je fakt dobrý, dobře to hraje, no. Jsem spokojený.